Takže čau, vás vítám u dnešního videa. Pro dnešní video jsem si připravil, že si zahrajeme Skybase Challenge, protože sám bych to nevyhrál, takže jsem si tady přizval Bubu, který je jo nejlepší Skybase hráč. Přesně tak, to jsem já, zdar lidi. Nejlepší jsem. OK, tak já to nebudu dál obkecávat, jdeme na to. Jo, jdeme hned tady landit, kam budeme mít nejlepší landing, protože už jsme tady jednou landili, samozřejmě jenom jednou, takže víme přesně už jak landit. Ani to tu nelandí. Asi. Hlavně matro. Matro je nejdůležitější a asi bych jako pak začal stavět o něco dřív, víš jak. Že prostě natěžit co nejvíc matra a začít pak stavět, protože pak už nás vidí. Ty běgy asi popravnáči. Hej, můžem když tak je, nebo... Protože ono to je lepší, že máme bílý podle mě. Můžem udělat když tak rocket ride, jako bez light. Kdyby náhodou to třeba podkopali, tak rychle tě ještě jako savenutím rocket ride. Já myslím, že spíš bychom se podkopali, kámo, kdyby se to chtěli, ale... A mám storm. Další storma bude tady začínat, což není úplně blízko, ale tak... A ty bys to určitě samotný jako zvlád. Jo, to bez pochyby, kámo. Jo, ty krásně. Okay. Tak abych neskočil z velkého patra a nenechal to takzvaně na tobě. Když tam fajtí jako free loot jako. Chcem? Ale abych to narysl, ne. Já mám raketomet jako. Ne. Já nechci spojit, jsem matro skutečně. Abych po téhle zóně začal stavět, po téhle jak dojde. Tam teďka někoho vyfajtili, někoho týpka. A je tam sám. Chceme ho? Pojď, umři. Aha, jsou dva, kámo. A jo, dohá je. No, já mám raketomet, ale kašlem na to, pojď. Oni tam fajtí s dalším týmem. To myslím, že když otevřeli čestu, tak to nás. Mě borec. Chodře mi pomoct. Jako, hodilo by si to. Ale nebude mít moc HP, víš. Tak já už tam běžím, ale jsem jak, yellow. Knock. Je tady druhej? Okay, nice. Minus 24, kámo. Ty krásno. Nice, máme pěkně. Nice. Máme free matros z nich, že jo. Děkuji, já mám full matros, jo. A jsem docela daleko. Jak jel. Knock. Very nice. Minus 24. Ty kráso. Nože low. Dostal crack. Nice. Měl dost matra? Děkuji, já mám full matra, jo. Jako ze všeho. No, to zase ne. Jako já mám teďka... 1500. A to já mám docela taky dost. No, teďka já teď mám ještě. Já jsem tady tak ještě z nich. Jo, klidně, hoď. Víš co, pojď tady na ten na tu horu tady, to bude nejvíc to. Tam by nás teoreticky ani nemusel nikdo vidět. Mám to začít stavět z kamene třeba. A, týpek u mě. No. Ale to zabiju. To je nějaký buťák. A, jeho teammate. Jdu. Ano. Mrtvej, teammate. A další týpek. Kámo, to je lidi jak nasráno, bo tyhle. Mrtvej, teammate. A další týpek. Kámo, to je lidi jak nasráno, bo tyhle. No, kde jdem? Co jsem stál tak? Jako, zatím ne. Tak já si dávám Mia, kde jsem tam. Aha, on má ale ten bazooku. Má fakt low. To jsem já. Nice, bandážovat. Reálně si to vyhrám teďka, tak podle mě už není jako šance. Já začnu stavit z kamene, jo. Na něj to podkopal. Ty jsi to podkopal. Nebyl jsi to ty, jo, určitě. Ne, já to fakt nebyl, what the fuck. No, to nemá smysl, to musíme další zónu. Víš co, pojď už za mnou. Pojď za mnou, zaběhu. Pojď za mnou. No, ale zase někdo podkopá. Kámo, ach jo. Jsi takový grífeři. Ty jsi nepoužil kladivo? Používal, ale úplně na poslední chvíli. Ach jo, mě to tak triggeruje, tak zkusíme tu ještě poslední. Tady musíme jít, kámo, tady. To je naše poslední podle mě možnost. Kámo, dostal se, wow. Dostal stovku. Wow. Dostal stovku. Počkáme, než se nám pokojí to kladivo a zdrháme pryč. Co? Když jak řekni, kdyby věděl mě. Já hodím splash a rychle poslední, co mám. Jdem zdrháme. Ty kokos, no. Tam je další tým, kamo. To je v pytli. Jo, podle mě nám to někdo podkope, jo, ale... No, už po mě střílí. Dostal 20, tak mi za toho nechá. Tak to zkusíme aspoň vyhrát, když už nic. To je prostě týpek. To já ježiju, on je úplně hloupý, samozřejmě. Nice. Jako oni by teď mohli teoreticky všichni fightit mezi sebou. Tipa mi si ani nikdo nevšímat. Těch pojď už za mnou rychle hlavně. Nevím po kolika. Po osmi. Aha, no už tady stejně tu někdo ničí. No, nice, on tady týpek ještě schovaný. Já jsem mrtvej.
and you fail. My hlavně potřebujeme to, jako dobrou taktiku, to je důležitý, to potřebujeme prostě jako nejvíc a nejdůležitější je mít takový ten impulse hammer, proč je nejhůř, když nám to zhodí, tak se můžeme jako zachránit tím, chápeš. A doletí nám tam týpek, no way, tady, a já ho jdu zesekat, on nemá nic, mám scar. Jo, mrtvej, mrtvej, easy, let's go, první kill. No je důležité hlavně mít i do bílej, protože podle mě budeme hrát i, pokud se nám podaří, tak možná třeba i na late game, tyjo. No hlavně se nám musí podařit s matrem, protože nevím kolik máš ty, já mám... Já takzvaně mám 100 kamene zatím jenom. Tu. Ty vole, ze zmocná nepřed toho, nepřed. To je vše, no, ty už se jak vidím vytěžil tak půlku tyjo mapy. No, no mapy ne, asi ne, ale jako dá se říct, že jako dost natěžil. Hele, mám po kapse teď momentálně 5 materiálů. Tak to je dobrý, já mám tak 300, no. Protože já jsem tohle jako betově můj takový druhý pokus a na první pokus jsem běžel přes celou mapu. Aha. Takže, jakoby, pak jsem tam doběh a týpek mě vysprejoval a no moc. Já jsem doufal, že tam jako úplně na premiéře, chápu, že jakoby to je první pokus a ne jakože. No jakoby takzvaně pak jsem se na to vybod a říkal jsem si, že v duech to bude lepší, chápeš? Aha. Jsi prostě řekl, že potřebuješ experta na Skybase, což jsem já. Teď jsem to chtěl právě říct, že říkal jsem, že potřebuji nějakého profesionální Skybase jakoby stavitele a nikdo lepší jak ty mě prostě napad. Prostě. Je to tak, to jsem prostě já. To mi říká každý, kámo, to mi říká každý. Jo. Ty krása. Jako nutno zmínit, že na Skybase se natáčel jenom s tebou a ještě s jednou kamarádkou bývalou, takže jako moc a těch jo? lidí není, ale vždycky jsem byl ověřený jakoby expert na Tice, takže máš toho, no, toho nejlepšího z nejlepších. Dobré, já mám full dřevo. Ty jo, já mám 400 dřeva, ty jo. A 150 kamene. Ale tak ty jsi tady vyloučil nejvíc. O, typek u mě, já jsem mrtvej. Co? Totiž on byl tady zakempenej prostě. Kamene, říkaj, že to grýpne takhle. Já jsem dostal prostě dává? Let's go. Hej, nahoru. Let's go. Okay, dobře. Dobře, ne, dobře, v klidu. V klidu, kapitán, mám to po ruce, nehojte se. Mám to po ruce. Ty krása, no jako jo, a zadal jsi to. Jako popravdě mi bylo jasný, že to vyhraješ, takže jako vůbec jsem se nevál, jo. Co upřímně jako nezněl si tak. No tak to víš, trochu stres tam byl, jo, protože být na typka pickaxe jsem úplně podle mě nebyl nejlepší nápad, ale důležitý, že jsi to dal. Počkej, mám další perk, wow, doufám, že mám glider, kámo. Okej, já začnu tady od zhora, ať mám nějaký vysoký bod, ať nevejsím tolik matra. Ti poslím takovou jednu stěnu a to je záchytná stěna. Praví legenda, že zachytí všechno matro. Tak, máš tady kamu 900 tohohle. Let's go, snad to nesjede takzvaně. Shooter ne, nebo ne? Jako, že co? Shooter by se taky hodil, no, jakoby, ale... No kamu, shooter mám 1000, takže to ti hodím potom. Snad všichni mají jako úplně nejmenší view distance a prostě nás neuvidí nahoře. Jako reálně, kdo má velký view distance a má tím pádem ty mraky, tak přes ty mraky nás možná ani neuvidí. Jako už mám takzvaně 300 matra off a podle mě jsem úplně skoro nejvýš. Jako já mám poslední 600 matra, jako 6. No někdo mě trefil ohněm. Jo, ono to hoří. No way. Nebo můžeme jít teoreticky ze zóny, kdybychom měli nějaký healy, tak půjdem... Borec. Přijde jedna? Přijde jedna? Jinak co se děje s tím skarem, proč ten skar je tak... Dobré, no v klej. Začal střílet na vlka, začal nic, to to fupa. Nice. To byl prohráč, brácho, to prostě, to ti dnešní prohráči, no, to ti dnešní prohráči takhle hrajou. Mám 2,5 000 matra, kámo. Možná na čas se začít stavět, či? Jo, já už tady stavím. Stavím v zóně sice, ale to nevadí, my se chápeš, dojdem. Kamo, jak moc ještě nahoru musím jít? Jako hodně dlouho. Počkej, jdeš správně vůbec? Počkej, jako tady jsou dvě skybasky? Ne, dobrý, jdeš správně. Jseš tak v půlce. Co? Ne, ve tří čtvrtině. Já to musím ještě postavit druhý patro, brácho. Ještě nejsme takzvaně úplně na vrcholu. Ty vo, počkej. Kamo, mě reálně možná. Hej, kamo, kam to až stavíš? Hej, já nevím, to je prostě nekonečný. A už jsem na full. Tak jdu přihodit nějaký to splashe, kámo, protože jako. Aha, tady jsou mraky fakt, že my jsme. Ty kokos! Vidíte, tak se je bordel, jak se říká. Okej. To bylo omylem, omylem, kamo. Ty krása, bro, ty se spadl. Já jsem chtěl hodit ještě jeden splash. Na, tady máš dřevo. Ne, dobrý.
Kolik tam bylo? Jdu pro to. Ne, nejdu. To je úplně dole, bro. No, tak to prdím, ty. Kam, kolik tam bylo? Kámo, a další zóna je až tady. Až tady musíme jít. Nejdu tak jako tenká Skybase, říkal jsem, že bude trošku tenčí. No, ty kokos, tak ta zóna nám úplně nehraje do karet, jak se říká. Kamu kladí vo flachu o zem. Tyko, no tak to bysme skončili, ale. Takhle mě nikdo nemůže ublížit, že když letím ufem, že tak to prostě jako jo, a hej, tam jsou týpci, dívej. Pomalu, neděle nic. Oni mají jako dobrý náběh, aby nás viděli, ale kámo, koho by napadlo se podívat nahoru? Každý, kdo má dvojciferný IQ. Halo. Co? Já jako mě to nikdy nenapadne, já to vidím fakt úplně random třeba ty skrybysy. Nedáme nic. Žeš, neboj, v klidu. Musíš to trošku... Kámo, ale taky bych úplně mě to láká těm lukem úplně namířit a dát jim tu hlavu. Počkej, ještě já jdu hodně dolů nějaký míč, stavuj. Ježíš, o ne, pozor, to se ukazuje v chatu, měj dolů, míč dolů. Já jeho hodím, na něj balon, počkej, já jeho to. Kámo, týpci, že vtf. Tady je týpek, to je. Jo, tam ho vidím úplně jako malinkýho špunta, tyjo. Hej, kdybych stavěl z těch zdí, to by bylo úplně tenký, mám. My jsme podle mě taky idioti, že spadnem. Jakoby... Kamo. Lhal bych, kdybych řekl, že to je rychlá metoda. No, tak jako šlapně, ej, prosím tě, jo? Já nemůžu stavět, jo, dobrý, víš co, uděláme to takhle, tohle je jednodušší, protože, jo, tohle docela moc trvá. Máme dost náběh, dobrý, můžeš teďko začít, kamo, až spousty času, teď se nemůžu nic podělat, věř mi. Protože to taky točený, kámo, to jak točená zmrzlina nám to tady dáváš, tyjo. Jako, jestli nepřidáš, tak mám pocit, že trošku je to sešlehne. Martin, ne, já nejdu tady. Ty vole, kámo, to jsi nepozoril tlustý, bro, teď to grívy a čumák nás zestřelí. Dobré, už tenký zase, tenký. Počkej, tak teďka tenký. Hlavně jsme spadnout. Ej, počkej, ale víš, že už je to poslední, už jsme proti ním, jsme poslední. A, no, a jo, tak kámo, toho musíme. Ne! Martine, ty seš, fajtě s nima. Ne, buď dole někde, buď dole. Oni o mě neví, no to dobře, beru zpátky, ví o mě. Aha. Ale já to vyhraju, víš co, já jdu na za tebou nahoru na Skybase, do pytle. Jo, kámo, pojď na Skybase. Já si mě přetočil podlahu a všechno. Jo, ukouzl mi to. Prdele, my jsme takový idioti. Kámo, úplně v lejtu. Oni vůbec neměli ponětí o nás. Ty bychom nespadli jak idioti. Okej, sice jsme nevyhráli, jo, ale to nevadí. Uvidíme se v dalšího videa, zatím čau.